To, co můžeme vidět, tak je naprosto bezprecedentní jednota členských zemí. Já jsem za ní strašně moc rád. A to z toho důvodu, že i ta situace je bezprecedentní. Vladimír Putin útočí na dětské domovy, na školy, jsou to naprosto barbarské činy, které nepatří do 21. století a mě nesmírně líto všech obětí a těch jejich blízkých, kteří přišli o svoje rodiče, děti nebo přátelé. A to se dotýká i našich blízkých, kteří v Česku žijí a svoje příbuzné mají například na Ukrajině. Takže já jsem velmi rád i za ty dobrovolníky, kterým bych chtěl poděkovat. Je to skutečně neuvěřitelné semknutí Čechů, kteří pomáhají, posílají peníze, kupují oblečení a tak dále. A jde vidět, že Češi mají srdce na správném místě. Pane poslanče, nicméně první dny ta reakce minimálně některých zemí byla všelijaká. Němci se úplně k situaci nevyjadřovali, to samé Itálie, Maďarsko. Teď je to tedy tak, že všechny země jsou sjednocené? Je to skutečně jednota, která pravděpodobně v historii nemá obdoby. Já dlouhodobě kritizuji ten rozhodovací proces v Evropské unii, konkrétně v Radě Evropské unie, kde pro zahraniční otázky je potřeba takzvaná jednomyslnost toho hlasování. To znamená, že všechny členské země skutečně do jedné se musí shodnout a když jedna jediná řekne, že se jí něco nelíbí, tak Evropská unie nemůže konat. Já to dlouhodobě kritizuji, já jsem za to byl kritizován různými pseudo vlastenci, včetně tehdejšího premiéra Andreje Babiše, protože jsem prosazoval, aby se přešlo na systém takzvané kvalifikované většiny, kdy to rozhodování by bylo jednodušší. A myslím si, že to je právě i ten důvod, proč jsme na začátku viděli určité zaváhání, proč například ta opatření chodí v jednotlivých balíčcích, protože prostě si myslím, že členské země se snaží to, na čem se shodnou, skutečně co nejdříve spustit, ty sankce spustit co nejdříve a tam, kde ještě existuje určitá nejistota ze strany některých členských zemí, tak prostě odsunou do dalšího balíčku, aby měli čas se dále o tom bavit, ale už přitom nějaké sankce běžely. Pane europoslanče, jak to bude s tím, pokud ruská agrese nepřestane? Debatuje se například na plénu Evropského parlamentu nebo obecně v institucích Evropské unie o tom, že ještě se přitvrdí ty sankce proti putinovskému režimu? Evropský parlament, když už ho zmiňujete, tak pracoval na rezoluci Evropského parlamentu. Ta dnes jde na plénum rezoluce. Bude diskutována pochopitelně i uvnitř naší delegace evropských pirátů a co se týče přitvrzování těch sankcí, tak tam ještě určité kroky, které by se mohly dál udat, jsou přeci jenom. Když se podíváme na ty sankce, tak tam vidíme, že z toho systému SWIFT byly vyřazeny některé banky ruské, ne všechny. Také bylo zmrazeno řada, nebo byla zmrazena, byly zmrazeny majetky řady ruských oligarchů. Samozřejmě je možné myslet třeba i na případné zabavení těch majetků a potom třeba použití těch prostředků na obnovu Ruska, ale hlavně Ukrajiny, protože Rusko je zde naprosto jasným agresorem. Tam určité kroky, které se můžou dít, tam stále ještě jsou, ale současně musím dodat, že skutečně ty sankce jsou v tuto chvíli naprosto bezprecedentní, jsou velmi tvrdé a my to vidíme, že skutečně ten Putinův režim bolí. Když se zaměříme na konkrétní cíl těch sankcí, tak je cílem, aby ten tlak a ta situace na tamní obyvatele byl ten tlak tak veliký, že vyjdou ve velkém do ulic, nebo co se počítá, že se stane? Ono se předpokládá většinou, že státník hájí národní zájmy. A to, co my vidíme, co se děje v Rusku, je, že Vladimír Putin rozhodně nehájí ruské zájmy, protože jinak by do takovéhle agrese vůbec nešel.
A to teď vidíme, že ty sankce mají skutečně dopad takový, že Vladimír Putin zcela zjevně jde proti ruským zájmům. A v tu chvíli je potřeba si uvědomit, že Vladimír Putin samozřejmě není sám, že má kolem sebe určitý vlivný okruh lidí, těch ruských oligarchů. No a ti mají samozřejmě také nějaké svoje vlastní zájmy. To znamená, když se na to podíváme realisticky, tak ono to zmrazení a případné třeba i v budoucnosti zabavení těch majetků je něco, co se pochopitelně tomuhle okruhu lidí nebude bát, takže mi nebude líbit. To znamená, že my na jednu stranu vidíme už dneska demonstrace v ruských ulicích lidí, kterým se nelíbí ta ruská agrese, nesouhlasí s ní a protestují proti ní. Ale současně my můžeme očekávat i odpor vlastně v tom nejužším okruhu Vladimíra Putina a ve výsledku to vlastně může znamenat i konec Vladimíra Putina ve vedení Ruska.